No jsme medvědí příběhy. Na lanýže. Medvěde, dneska bych si dal k obědu něco nevyzkoušeného. Něco, co jsme ještě nikdy nevařili. To je skvělý nápad, Myško. Určitě něco najdeme v naší medvědí kuchařce. Borůvkové knedlíky jsme měli. Rajskou také. Čočku máme pořád. Hele, Myško, tenhle recept jsme ještě neskoušeli. Lanýš na divoko. Lanýš? Jde o lahůdku, která se nedá k ničemu přirovnat. Jeho chuť je nepopsatelná. To je přesně to, co jsme hledali, nedvěde. Dáme si lanýš. No jo, ale co to ten lanýš je? Prý jde o vzácnou houbu, která roste v lese pod zemí. Tak honem do lesa na lanýže. Na lanýže! Nedvěde, ale jak ten lanýš najdeme? V kuchařce psali, že má výraznou zemitou vůni, kterou dokážou vyčmuchat prasata. Tak možná bychom je mohli poprosit o pomoc. No, to ne. Vždyť my přece máme taky dobrý čich. To by byla ostuda, kdybychom to nezvládli sami. Seš si tím jistý? Ano, naprosto. Stačí párkrát začenichat, chytit stopu a máme lanýž úplný košík. Dívej. Je. Píchavky, těsně vedle. Nedvěde, něco jsem vyčmuchal. To bude určitě lanýž. Lanýžek. Tak to není lanýžek. To je teda hrozná bota. Hledáme přeci výrazný zemitý odér. Jsem na stopě. Je to lanýš? Možná ano. Asi je tak malý, protože ještě nedorostl. A tamhle jsou další. A šup s ním do košíku. Fuj, to nejsou lanýže. Nikdy lanýž nevyčenicháme a nikdy ho neochutnáme. A mě už se na něj hrozně zbíhaly sliny. Myško, nevzdávej to. Určitě ho najdeme. Chudák. Pomůžeme mu ven. Co to má? Lanýš. Chloupek.
Držím tě. Pane Míši! To jsou hodní medvědi. Zasekl jsem se ve stráni při hledání laniše a oni mi pomohli ven. Hluboce se omlouvám, pánové. Já jsem se domníval, že chcete mému selátku ublížit. Mě bude velkou ctí, když jako odškodné za způsobené nepříjemnosti přijmete pozvání na skromný oběd. Přijímáme. Prosím, pánové, nabídněte si. Moje specialita, laniš na divoko. To tak zajímavě voní. Ta chuť je... Jak bych to jen nejlépe řekl? Nepopsatelná. Děkujeme. Bez vás bychom laniš nikdy neochutnali. A já bych bez vás ještě teď trčelo ve stráni. Myslím, že poprosit někoho o pomoc není vůbec žádná ostuda. Přesně tak. Dobrou chuť. Dobrou chuť.